Vítám vás u televizních obrazovek, milí diváci. Přinášíme vám další informace z města. Dozvíte se, co se projednávalo na zasedání zastupitelstva. Konal se 7. ročník vzduchobraní a rybáři soutěžili o největší úlovek. Zastupitelé města se sešli na 15. zasedání. Jednali o hospodaření města a úpravě rozpočtu. Mezi projednávanými body byly majetkové záležitosti. Velká pozornost byla věnována místnímu koeficientu pro výpočet daně z nemovitostí. Jedním z projednávaných bodů zářijového zastupitelstva byla v současnosti nejvíc sledovaná stavba Sokolovny. Zastupitelstvo se zabývalo druhou etapou rekonstrukce Sokolovny. Ta zahrnuje výměnu havarijního stavu střechy, zateplení obvodového pláště zadního traktu a vybudování klubovny nad stávajícím jevištěm, včetně přístupu k ní. Tímto se původně schválený rozpočet 1,5 milionu, který byl schválen letos na jaře, navýšil na dvojnásobek a zastupitelstvo ho po určité diskuzi schválilo. V těchto dnech bylo vydáno stavební povolení stavebním úřadem v Bílovci a protože probíhá už nyní výběrové řízení na tuto stavbu, předpokládá se, že by tato rekonstrukce mohla být zahájena už v průběhu října a v nejlepším případě by se mohla zrealizovat do konce roku. Velkou pozornost a nejvíc času věnovali zastupitelé bodu snížení koeficientu daně z nemovitostí. Místní koeficient je 3. U nás v Klimkovicích tento koeficient byl v roce 2012 zvýšen z 1 na 3 z toho důvodu, že město nemělo po stavbě kanalizace prostředky na obnovu a opravu komunikací v celé šíři po kanalizaci. Nyní tento program úspěšně běží, například minulý rok tato investice byla 6 milionů do komunikací, přičemž se například vybralo 4,5 milionů na této dani. Takže ani tato částka celá v sběru daní mnohdy nepokryje veškeré náklady na komunikace. V zastupitelstvu se projednával návrh na snížení tohoto koeficientu o 1 bod, ovšem padly tam dva různé návrhy. První, že by tato změna nastala od 1.1.2018 a druhá už příští rok od nového roku. Nakonec žádný z těchto návrhů nenašel potřebnou většinu 9 hlasů, takže i dál bude platit koeficient daně z nemovitosti ve výši 3. Situace s komunikacemi v Klimkovicích je taková, že letos se z tohoto programu bude hradit oprava v objemu 2 milionů, které zahrnují. V letošním roce se ještě plánujeme proinvestovat 2 miliony korun na této komunikace. Jedná se o celou ulici Pionýrů, Mlínskou a Kestatku a části ulic U Barevny, Mexiko a Polanecká. Můj osobní názor je, že v této chvíli bychom měli tento koeficient snížit o 1 stupeň až od 1.1.2018, protože příští rok budeme potřebovat prostředky na dokončení těchto oprav ulic, které byly dotčeny stavbou kanalizace. Stále se ještě jedná o velkou část ulice Lagnovská, o část ulice Kotkova, která nebyla dodělána, a o téměř celou ulici Hraniční. Projednával se také název zámeckého parku. Na závěr dlouhého a náročného jednání zastupitelstva přece jenom přišla taková odlehčená tečka. Zastupitelé schválili nový název pro náš původně zámecký park. Ten se totiž od 50. let jmenuje Sad Petra Bezruče. Máme to dokonce vytesáno i na vstupním pamětním kameni do tohoto parku. Zastupitelé nyní schválili název, který se více ujal, a to je Park Petra Bezruče. Budeme to mít napsáno i v náštěním řádu a samozřejmě to neznamená, že nyní ten název na kameni budeme měnit. To tam zůstane jako historická připomínka. Klimkovické vzduchobraní se konalo již po 7. Tento ročník byl ve znamení běhu. Z každého startovného byla věnována 10 koruna chlapci Petrovi Adámkovi, který se v sanatoriích léčí s dětskou mozkovou obrnou. Poklusem klus na čistém klimkovickém vzduchu. S tímto podtitulem odstartovalo letošní vzduchobraní. Letos nám přeje počasí a je to úplně atypický ročník, protože děláme poprvé, je součástí vzduchobraní i běh.
Předpokládám, že založíme tradici, když se v Klinkovicích běhalo už půlmaraton, tak předpokládám, že založíme novou tradici přes plného běhu v Klinkovicích. Tato akce se koná již po sedmé. No, napadlo nás to v roce 2010, když vrcholila taková ta kampaň proti špatnému vzduší a všichni říkali, jak je v Klinkovicích špatné vzduší a byl obrovský rozdíl mezi kvalitou vzduší nahoře v Lázních a dole ve městě. Tam jsme tehdy posílali ten čistý lázeňský vzduch tady ze zhora dolů do Klinkovic a samozřejmě i dolů do Ostravy. Celá akce proběhla v areálu sanatorií a přilehlém lesoparku. Cílem bylo podpořit Péťu Adámka, který se v sanatoriích léčí. Za mnou tady vidíte lázeňský lesopark, který původně byl koncipovaný jako ekologický park, ale v průběhu těch pár let se z něho stal spíše park pro vozíčkáře, protože samozřejmě v Lázních jsou vozíčkáři a jezdí tady na vilty vozíčkáři. Takže teďka tady za mnou je 1,5 km dlouhý okruh, speciálně udělaný tak, aby byl pro obě kategorie, ti, co chodí a ti, co jezdí. No a vozíčkáři budou dneska reprezentováni Petrem Adámkem, což je malý klučina, který bohužel je upoutaný na vozík, takže ten odstartuje náš závod a výtěžek z toho startovného bude právě na podporu jeho léčby v Klinkovických Lázních. Jak se ti v sanatorích líbí? Dobře! Peťa stále zlepšuje svůj postoj, chodí čím dál lépe a samozřejmě, že i psychicky mu to dává velice mnoho. Klinkovicích jsem po páté. Děkuji všem běžcům, kteří se přihlásili za podporu, protože tady toto je opravdu velká pomoc. Malého Péťu přišlo podpořit mnoho sportovců. Hrozně bych mu přála, ať se uzdraví, nevím, jestli je nemocný nebo co má, ale přála bych mu, ať se uzdraví a že prostě dneska budu běhat pro něho. Nějak speciálně jsme se na dnešní závod nepřipravovali, nicméně jsme se o téhle té akci dověděli, že tu není nejenom samozřejmě to sportovní hledisko, ale je tu charitativní pomoc dítěti, které to potřebuje, takže jsme se rozhodli celá rodina, manželka i dvě děti, podpořit svou účastí i drobnou finanční podporou, aby ta léčba byla co nejúspěšnější. No, přišli jsme tady podpořit Petra Adámka, všichni mu držíme palce, ať mu všechno vyjde tak, jak si představuje. Poběžím s babičkou. Moc se mi líbí, že může tady běžet s mým bráchou. Mě to je tak dobře, že já bych sem oběhl i dvě kolečka. A hodně jsme se připravovali a doufám, že vyhraju na prvním místě. A co když předběhneš brachu? To je těžko říct, protože my jsme úplně stejně rychlí. Doprovodný program byl bohatý. Byly tady atrakce jako aquazorbing, karlingová dráha nebo jízda na koni. V rámci programu vystoupila skupina Nebe. I pro děti byly připraveny různé aktivity. Zájemci si mohli prohlédnout hasičskou techniku. Tak, jednotka sboru dobrovolných hasičů na této akci zajišťuje jak požární dozor, tak vlastně za mnou postavené vozidla jsou určené pro ukázku techniky a mohou si návštěvníci prohlídnout naši techniku výjezdovou. Akce je pěkná, počasí vyšlo, myslím si, že jde podařený den dneska. Akce se všem líbila, kdo přišel, nelitoval. Počasí nám přeje, lidi přišlo dost, je to parádní. Líbí se mi a doufám, že závěr se mi bude taky líbit, až doběhnem. Na podzimní rybářské závody se sjeli účastníci z širokého okolí. Tato soutěž, kterou pořádá Klimkovické sdružení rybářů, se těší velké oblibě. A jak říkají samotní rybáři, tento sport je nejen adrenalin, ale i relax. O největší rybářský úlovek bojovali soutěžící na podzimních rybářských závodech. Tyto se konaly již po 15. Jako vždy se zúčastnilo 56 startujících rybářů, jo, jsou rybáři a děcka, takže my počítáme i ty to mládež, protože nemají možnost nikde se účastnit těch závodů dětských, tak to tu zkoušíme s nima. Je to účast, která je každoročně tak těch 50-60 lidí, takže my jsme spokojeni a my jsme rádi za každého rybáře, který tu přijde a přijde tu i nový rybář, který tu nebyl. Soutěžící přijeli z širokého okolí.
Jsou tu dva panové, kteří jsou z Jižní Moravy, jo, takže jsme rádi, že my jsme se zúčastňujeme rybářských závodů v Luhačovicách, tak vždycky tam dáme také echo chlapům, rybářům, takže oni si myslí, vyměňujeme. My jezdíme tam a oni jezdí tady. Pořád jezdíme tady s taťkou, s otcem tady jsme pořád. Pořád jsem na víkendy, sobota, neděle, furt jsme tady na rybách. Těchto rybářských závodů se zúčastnila i žena. Paní Janu přivedl k rybaření její přítel. Asi před 10 roky a moc mi to líbí. Je to pohoda. A jaký byl největší úlovek? 80 kapra. Byl to takový správný dědeček, velikej. Tyto závody se konají pravidelně dvakrát ročně, na jaře a na podzim. Účast je vždy vysoká. Zúčastnit se mohou dospělí i děti. Rybář nemusí být nějaký povolenku, stačí, když se tady zakoupí povolenku. Jo. Může to být, jak říkám, mladí, tak starší rybáři. Jo. Povolenka stojí 200, může si jednoho kapra začkovat. A jaké druhy ryb jsou v klimkovickém rybníku? Krom sumca tu máme všechno, každou rybu. Máme tu kapra, máme tu lina, amura, tlostobika, struhy tu máme, cejny, štíky, všechno. Krom sumců jsme radi, doufám, že tu ještě není žádný sumec. No, takže. Vylovené ryby měří rozhodčí. Za 6 největších úlovků budou rybáři ocenění. My si to letos poprvé uděláme, každý od první ceny asi vybere, co chce, jo? Protože někdo má nabiják, někdo má prut, někdo chce odběrák, takže od první ceny ten, kdo vyhraje první, takže ten první bere. Ceny pro vítěze jsou opravdu hodnotné. Tak, je to třeba nabiják, který stojí 2500, takový prut 1200, podběrák 700, takže pak tam máme nějaké také namnady, šrot. A jaké jsou vaše dnešní úspěchy? Zatím se daří, že se mi tady celkem daří. Loni jsem tady na jaro byl druhý, na podzim třetí. Teď jsem vytáhl zrovna kapra 61 cm, před asi 2 hodinama další 59 a 65. Takže 3 kapry jsou na účtě. Ale nedařilo se všem. Zatím nic. Zatím ne, nejde to, moc to nejde. Jsou tu chlapi, co nachytali, nebo co mají odchytáno, ale zatím nedaří se. Pokud rybaření někoho chytí, je to láska na celý život. U chytání ryb si lidé odpočinou. Jak sami říkají, je to relax. S otcem už asi o 4 let. Vlastně otec je tady můj kolega, takže o 4 let. Pohoda, odpočinout si od toho běžného života, ten klid, prostě ať nic nechytím, ale užiju si to svého, prostě u vody. Věnuji se rybaření už 30 let. Je to relax u té vody. Ale je pohodička, krásný počasí, takže dobré. A teď vás čeká pozvánka na kulturní akce. Město Klimkovice a Klimkovický pěvecký sbor vás zvou na Klimkovický podzim. Koná se v sobotu 22. října v 17 hodin ve společenském sále v sanatoriích. Vystoupí pěvecký sbor města Klimkovic, ženský pěvecký sbor Duha Ostrava a další. Kino Panorama uvádí divadelní komedii Příběh jednoho hradu. Přijďte se podívat na úsměvný příběh o životě platný v každé době. Tak jak to bylo, je a bude. Příběh se scénářem, ve kterém se mění pouze osoby. Představení se koná ve čtvrtek 13. října v 19 hodin. To bylo pro dnešek vše, vážení diváci. Děkuji vám za pozornost a přeji pěkný zbytek dne.